Takže ahoj internete, pokračujeme. Přidání formuláře do šablony. Hop. Hop. Takže, teď nám to myslím běží, jestli jsem to nevypnul. Nevypnul. Favorite. Všežravci. Favorite. Tady už jsem si dva cvrčky favoritnul, tak si favoritneme ještě Aleše, ať vidíte, jak to funguje. Takže sledujte, že nám tady vyskočí favorite. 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 A plus se nám zobrazí tady tahle ta hvězdička, kterou mám tady. Tady odkaz. Tak. To bylo zatím tady k tomuto. Hop. A je to tam. Není. A je. Tak. Takže máme tam a jdeme na mapku. Takže přidáme formulář do šablony detail. Všechno už jsem to udělal. Nebudeme to psát tady společně, protože to by nám zabralo neuvěřitelně mnoho času. Místo toho vysvětlím, co to zhruba dělá. Říkám zhruba, protože nebudu tady vysvětlovat, jak funguje třeba tady tohle do hloubky. Jenom vám na to dám odkaz, abyste si o tom když tak něco přečetli, pokud vás to zaujíme. Ale mělo by to tam být. Spíš bych i řekl, musí to tam být. Ale víceméně mělo, pokud byste dělali nějakou malou síťu, který by vám bylo jedno, že vám tam, že se vám tam může někdo jako v tom nějak pohrát, tak by to tam být nemuselo. Ale pojďme dál. Hodíme si tam potenciální error message. Příklad. Byla by tam registrace a my bychom je chtěli upozornit na to, že mají zadat heslo alespoň o 8 zaznacích. Takže, kdyby tady byla někde registrace a člověk by tam zadal menší heslo než 8 znaků, tak by to tady máme nachystanou takovou error message. Takže if error message, error message, ukončit. To je tak jenom na doplnění do budoucna. Tak, teď to nejdůležitější. Ten samotný formulář, který jsme už tady přidali do šablony, to je tady tohleto. Form, action, a tak dále. Takže definujeme si tam akci toho našeho formuláře, na kterou URL chcete poslat naše data. Když user submitne náš formulář, tak se zabalí všechna naše data a pošlou se na adresu action URL. Takže až tady je tady input type, input type, submit, tak value favorite. To znáte tady z toho, to už jste viděli. Tady, favorite. Tak, ten náš samotný formulář, to je tady tohleto. No, tak jakmile on dá submit, tak se provede tady ta akce. Půjde se tady na tu URLku. A tu máme kde? No, tu máme tady. To už jsme si dělali v minulém videu, pokud se nepletu. A teď to skočí do views, favorite. Tady to už jsem si definoval taky. Tak, ale teďka skočíme na tu, na tady tohleto. Hop. Hop, tak. Takže post umožňuje předat serverům metaproměnné z webového formuláře na webový server, kde mohou být zpracovány alternativní metodou je get. CSR ref token, takže tady máte post get, pokud si to tam chcete něco víc přečíst. Tak, get and post, Django documentation, taky kdybyste něco chtěli k tomu. Tak, CSR token, cross-site request for jerry protection, protection, to je zde. Tak, odkazy už jsem vám dal. Tady z dokumentace Grigler Expressions, k tomu jsem si tak něco to četl, ale to by ten tutoriál, kdybych všechno tady to vysvětloval, měl tak hodinku, takže nic. Takže post. Takže co to dělá? Tady je to zabezpečení. Takže for cvrček in album dot jméno cvrčka set all. Takže tohle vybere toho jednoho cvrčka prvního. Hodí nám ho to logo, tady potom cvrček, samotné jméno,
Tak. Takže to bude nejdřív Daniel, jo? Takže input type radio. To je tady ten radio button. Radio button, to je tady to kolečko, který můžete zaškrknout. No už pravděpodobně neočkrknout. A jo, super, takhle to můžete udělat. Tak. Takže to je ten radio button. Takže ID mu tady dáte pěkně. To IDčko. Name, crček, value, crček ID. Tady to, crček ID, to se nám potom pošle semka. Ale já teďka přemýšlím o tom, jestli bych to raději fakt neměl programovat. No, každopádně jsme si minule ukazovali, že crček může být favorite. A pokud crček je favorite, tak u toho crčka, tady to je jenom zobrazení toho crčka, jo. Tak u toho crčka, pokud ten crček je favorite a není false, tedy je true, tak zobraz ten obrázek, tu hvězdičku. No, ale to je jenom pokud ten crček jako to loopne všechny ty crčky, tady tohleto, a pokud ten crček bude favorite, tak to zobrazí tu hvězdičku u něho. No ale zároveň tady ten formulář nám umožňuje provést tu akci. A tu akci jako je takovou, že submitnem, že si tady zaškrtneme jako nějakýho, v tom radio buttonu si zaškrtneme nějakýho cvrčka, že se nám jako líbí, že ho máme rádi. Tedy takhle si ho zaškrkneme. Roman třeba. No a potom kliknem tady na to favorite. A jsme tady. No ale co se teďka stalo, že? To vám to jako zaškrklo, ale ještě to tady ještě nekončí. Tady to vlastně navrátí ten formulář to URL action. A jde to semka. Semka to jde. To už jsme si vysvětlali minule. Jde to semka, favorite. A tady je to hodně podobný jako u toho detail. Akorát, že tady máme třeba ještě error message. To je případ, kdy my půjdeme a dáme favorite a nic jsme nezaškrkli. Nevybrali jste žádného validního crčka. Takže nám to tady vyhodí tady tohleto. To je ta výjimka. Takže ta výjimka se napíše takhle. No. To si vidíte, že tady je to salaty detail.html. Všude se tady pracuje tady s tou šablonou detail. .html. Takže tak jako tak vždycky se nám zobrazí tady tenhle ten formulář. Tak. Vybraný crček, album, dot jméno crčka, set, get, job. Takže tady tohleto, tady to post, to nám umožňuje získat, jo, ještě tady to album, jasný. Taky potřebujeme vidět to album, že, do kterého s kterým pracujem, to je taky důležitý. Protože tady to má se vazbu, že prostě tady vezmete to album, teďka ví, že jsou to ti všežravci, tak to bude vybírat toho cvrčka ze všežravců. No a kterýho toho cvrčka to vybere? No toho, kterýho jsme si postli tady v tom detailu. Tady je ta metoda post. Tak, a tady je to IDčko. No, a potom už je to easy peasy, protože jak máte to vybraný crček, jo, jakmile už to, v tom máte toho crčka, třeba toho Romana, tak akorát u toho Romana se zavolá dot, je favorite, a nastaví se to na true, vybraný pomlčka crček, dot save, takže uloží se to, že u Romana je tedy jako true to, že ho máme rádi, jako, že jsme likely, tak to uložíme do databáze. No a navrátíme zase to stejný, salaty lomeno detail.html. Takže, a zase tam pošleme to naše album, jo, to je taky důležitý, aby to tam bylo. Protože kdyby to tam nebylo, tak bychom tam neměli to naše album, no, naše všežravce, ty tam zase potřebujeme znovu mít. Takže si je tam znovu pošlem.
do toho detailu. No a ono nám to vždycky, zase nás to vždycky vyhodí zpátky k tomu detailu. No a teďka máme zase další možnost zakliknout dalšího crčka. A tady jsem akorát zakomentoval to minule, ten předchozí kód, jak jsme to měli. Takže podíváme se na čas. To je docela dobrý. Na to, jak je to komplikovaný. No takže to už jsme jako u dalšího crčka. A teď bychom šli ještě tady k Ivovi. A vyhledali bychom si teda Iva. A dali bychom jako favorite. A měli bychom jako všechny tady tyhle ty crčky zakliknutý, jakože je máme rádi, že se nám líbí, jak přispívají společnosti, ku příkladu. No, tak jako bychom měli všechny zakliklí. No a jako to jenom jsem chtěl říct, že to bude zase jako stejná loop, že prostě když vybereme toho Iva, tak tady to IDčko. A jo, tady se nám teda jako zobrazil samozřejmě ten román, jakože jsme ho zaklikli, takže on se zobrazí až v tom kole, jako co se navrátíme. Z toho myslím, jak jsem to řekl, je to docela jasný. A jde o to, že tady nevysvětluju do hloubky tady tohleto. Možná až úplně na konci tady té lekce, pokud se budu nudit, tak prostě půjdu sem a udělám tutoriály i tady na tyto věci. Ale teďka si myslím, že to nemá úplně jako význam. Takže tak. Jo, mimochodem, když budete dělat v Django, jděte na YouTubeko. Jo, to už jsem vysvětloval. A puste si tady tohleto. Tak skvělá hudbička, jako. Skvělá hudba.